Dobrý večer, nebo spíš podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je poslanec, nezařazený poslanec, ale v klubu SPD, pan Jaroslav Foldyna. Pane Foldyno, já vás tady vítám a jsem šťasten, že na podstatě se nám to podařilo konečně realizovat. Dobrý večer. Dobrý večer, vítám. Také moc rád, že to podařilo. Tak nějak nám to tady přeskakuje, tak snad se to doufám časem zlepší. Otázka, která se navazuje, tak vy jste byl od 30 let v podstatě v ČSSD. Samozřejmě ČSSD se od těch dob zásadně změnilo, teda myslím od dob Miloše Zemana. Co vás vedlo k tomu, že jste nakonec po takových letech z ČSSD vystoupil, nebo jak to bylo? Nebylo to pro mě. Já jsem demokracii byl od dopadu 89, nebo prosince, nějakým způsobem to obnovovat. A vlastně, jestli to řekl právě, se významně a nejenom od dob Miloše Zemana, od samého svého začátku. Pan prezident Zeman a tehdejší předseda sociální demokracie dokonce dokáže vždycky velmi brilantně formulovat a přirovnat věci. A on říkal, jsme strana pro důlních 10 milionů. Ano. Když se to postupně začalo otáčet, že jsme přestali být tou stranou pro důlních 10 milionů a co se začalo postupně dít, ono se ten politický kapitál sociální demokracie se vybydloval a projídal, ono to chvíli trvalo. Ta setrvačnost v roce 2003, když tedy pana prezidenta dnešního a tehdejšího končícího předsedu sociální demokracie zařízla při volbách a se v uvozovkách chopili kluci z mladých sociálních demokratů, tak jsme ještě nevěděli, že prostě to půjde až tak daleko, až sem to dojde, že prostě vlastně se otočíme zády, nebo otočí se zády sociální demokracie k tomu svému původnímu voliči, k tomu člověku práce. Já kdysi byl poslanec Kopecký z Podsedic, Robert Kopecký, on to takový bodrej, obyčejný člověk. A on vždycky říká, my jsme strana lidí práce. Znělo to tak podivně, jakoby fráze, ale byla to velká pravda. My jsme vlastně ta sociální demokracie měla celou svoji politickou historii postavenou na tom, že zastupovala lidi práce. Ano. A ona v těch letech začala zastupovat jakési menšiny neustále. Nikoli tu většinu toho člověka té práce, ale ona přerozdělovala peníze těch, co chodí do práce, těm, co do práce nechodí. A začala spolu vytvářet hybridní politické prostředí formou podpory neziskovek, které tady se proklamovaly jako dobročinné organizace za peníze daňových poplatníků, začaly dělat takovou hybridní politiku. To všechno se nabalovalo a my jsme v té době, v té sociální demokracii, já si pamatuju, když jsem se snažil o některé věci, já dám příklad úplně banalita, taková PR, říkám, pro boha, v roce 2017 všechny ty sociálně demokratické strany v Evropě, SPD, SPO, v Rakouska, mají znak bílý písmena, červený logo. Pojďme se vrátit, proč to oranžový, to mi furt nejde do hlavy, prostě takový pořád jenom něco napůl. A všichni se smáli dneska. Včera jsem si četl do Blesku, že sociální demokracie, když už úplně od ní se otočil ten volič, těch dolních 10 milionů, tak začala říkat, tak my si změníme logo. No ale PR-em se to kluci už nedá spravit. To musíte udělat konkrétníma krokama. A bohužel v tom složení, v kterém to dneska je, tak to si dovedu jen těžce představit, že by tomu ten člověk práce, ti lidé, na kterých postavila sociální demokracie svoji politickou existenci v minulých desítkách let nebo 140 letech, tak to už se jim nepodaří, bohužel v této chvíli. V této skupině se to nepodaří. Tak já jsem se neměnil, já jsem do té strany vlezl pro ty lidi té práce, já to úplně řeknu takhle zjednodušeně, pro tu svoji zemi, protože tu mám nesmírně rád. A když jsem viděl, že vlastně jsem pořád trnem v oku a když už se o mě hlasuje o vyloučení a
Tak já jsem si říkal, já to nebudu tady furt dělat nějaký rozbroj, vypadám teda divně, tak jsem z té strany po 30 letech a musím říct, že opravdu s českým srdcem to se tak jako nedělá, strana se nemůže měnit jako ponožky, tak jsem to prostě udělal, protože jsem chtěl dělat dál tu politiku pro ty lidi práce, dál pro tu svoji zemi a začal jsem se rozlížet, s kým tu politiku tedy budu dělat. Tak asi tak. Tak já právě naprosto kvituju to, co jste říkal, protože sociální demokracie se od dob Miloše Zemana a řekl bych ještě za Jiřího Paroubka ta strana ještě měla smysl. Ale jakmile se tam dostal potom Bohuslav Sobotka, tak ta strana se opravdu otočila a stala se z ní klientelistická strana, která jde proti lidem a hlavně proti těm obyčejným lidem, protože se s ní stali eurohujeři. Jaký je, pane poslanče, váš vztah k Evropské unii, tak, jak se vyprofilovala v posledních letech? Můj vztah k Evropské unii se vyvíjel. Vyvíjel se tím, jak jsme ji začali, jak jsem ji začal poznávat a jak člověk se na to mohl začít pomalinku postupně šáhnout. Když jsme se dostali do doby, kdy v Evropě Evropa začíná popírat sama sebe, to znamená popírá v zásadě národní identity, popírá biologické identity a vytváří prostředí, aby ty národní státy začaly popírat ty svoje národní zájmy a ty svoji národní identitu a tu svoji a občané těch národních států, aby přestali popírat tu, aby začali popírat a vžili se do toho, že ta biologická identita, že to je nesmysl, jako prostě vznikl jakýsi administrativní molo, který nic neprodukuje, konzumuje nějaký peníze, který přerozděluje. On vlastně nic nevyrábí. Uvědomíme si, že Evropa není firma nebo stát, který vyrábí auta, šicí stroje, inekší stříkačky, prodává je, vydělává peníze a rozdává ty peníze. Ta Evropa rozděluje, přerozděluje administrativně, byrokraticky peníze, který dostane od nás, od národních států a rozděluje je často za podmínek nebo za podmínek a za v jakýmsi systému, který ne vždy musí nebo hodně krát nevyhovuje těm, kteří ty prachy tam dávají. A já chápu, že teďko začali ukřičet u toho rádia, že my jsme nevíc dostali, než jsme dali. Jen kdybychom spočítali nejenom ty peníze, které my dostaneme na těch dotacích, ale které odsud vycestujou formou tím, jak jsme otevřeli trh, tak ty akciové společnosti na dividendách, na zisku, jak se tady vlastně montovnách, tady v těch průmyslových zónách se vyrábí polotovary, které se odvezou do té země, kde se sídlí ta matka, tam se vyrobí ten výrobek s vysokou přidanou hodnotou, ten se tam prodá s tím vysokou marží a sem jdou, tady dostávají ty lidi jenom tu almužnu, to zaplacení té takzvané práce, ale ta přidaná hodnota a ten zisk a národní zájem, to je prostě pryč, ten už se dělá v tom Bavorsku a tam, kde se dějí ty firmy, některý italský, některý anglický, do nedávna, že to byla taky velká Británie, členem Evropské unie, Francie, takže vidíme to na vodě a tak dále, takže od nás odchází miliardy peněz touto formou, tím nevýhodným biznisem, no a pak si odváží kluci a holky z těch zahraničních firm ty dividendy, to je nádherný pocit. Podíváme se na všechny ty banky, které jsou úžasné, ty jejich maminky, které sídlí v Paříži, v Belgii, v Německu, v Itálii, tak ty vydělávají majlant a co zůstane teda nám? Pak se vymyslí GDPR, náklady na realizaci těch GDPRů pro ty české firmy jsou markantní, ty náklady jsou veliké. Pak se vymyslí inkluze, na to se dá x miliard korun v rozpočtech a efektivita toho není taková, jakou jsme očekávali. A pak přijdete do krámu a jdete si koupit rajčat a vidíte něco, co je červený, vypadá to jako rajče, má to odpornou chuť, kterou
jenom připomíná to rajče, vůbec to nechutná jako rajče a čtete, že to je vyrobeno v Holandsku. Čtete v Holandsku, když si říkáte sakra rajče, tady by to bylo v Rumunsku nebo Bulharsku, nebo jsou někde z Itálie dovezený, no nám vozejí holandský rajčata v zimě, v létě a kde jsou ty naše ty český rajčata, pak si kupujete nějaké výrobky, které mají přidanou hodnotu a zjišťujete vlastně, že v minulosti jste ten samý výrobek měl v Čechách a byl třeba lepší kvality a vlastně dneska už ho nenajdete. Takže já jsem začal být trošku skeptický a zejména, když teda ta Evropská unie se stala tím politickým projektem, nikoli tím EHS, Evropským hospodářským systémem, který by měl pomoci všem těm zemím, ale ona se stala takovým byrokratickým molochem, který poroučí a vytváří a teďko má strach, aby se o něm nediskutovalo, tak začala nálepkovat ty lidi a my jsme rychle jaksi ohnuli ty záda a začali jsme vymýšlet ty příkazy, že kdo bude přemýšlet a myslet tak, tak ho budeme trestat, protože si myslíme, že vlastně tím něco porušuje a vymysleli jsme směrnici předsudečná nenávist. Směrnici, ne zákon. Kdybychom řekli zákon, že někdo překračuje zákon, že vyzývá někoho, že z důvodu rasových a národních pojďme ho mu nějak vytvořit nějakou křivdu, nebo nedej bože, pojďme mu ublížit, no tak tomu já rozumím. Tyhle zákony všechny v České republice existovaly, ale my jsme rychle vymysleli předsudečnou nenávist. Začnete přemýšlet, pan prokurátor nebo státní zástupce, jak se mu dneska říká, nebo policie dostane instrukci, předsuden a začne na vás hledat, protože začnete přemýšlet nad tím, jestli to není idiocie mít 70 pohlaví. Teď si říkáte, díváte se na sebe, kde já mám ty pohlaví, hledáte, co to vlastně je, přemýšlíte nad tím a ty říkáte, Ježišmarja, co to vlastně říkají, oni můžou mít dvě ženy, můžou mít děti, teď my víme, že dvě ženy děti nemůžou a oni můžou, teď už i chlapi, teď vám ukážou v blesku fotografii fousatýho kluka s bříškem a on říká, že já jsem těhotnej. A teď vy se nad tím zastavíte. Nedej Bůh, jako ta Maříková, něco napíšete na ten Facebook a šup, už vás žádají o vydání poslance, šup, hrozí mu tři roky vězení, takže to je... Tak já jsem nad tím přemýšlel a říkám, sakra, máme tohleto zapotřebí, když my máme stejný zájmy se Slovákama, s Maďarama, s Polákama, my máme úplně stejný pohled na život, jako mají Slovinci, jako mají Italové, proč nespolupracujeme úplně na stejných principech? A začnete hledat jakoby otázky na tyhle ty věci a zjišťujete, že vlastně ten moloch nás svazuje už jenom politicky. A teď přijdou s nějakým plánem grandiozním, že si vezmeme všichni půjčku velikánskou, ta Evropa si vezme půjčku, tu rozdělíme mezi nás, dostaneme nějaký pravidla, jaký bude, na co to smíme a nesmíme použít a hlavně budeme to všichni splácet, bude to splácet Evropská unie. Představme si tu Evropskou unii, co to vlastně, je to firma, která má soustruh a něco vyrábí? Ne, to není nic. To je něco, co je administrativní politický moloch, který dostává peníze od svých členů, to znamená od nás, od těch národních států, a pak nám je zase milostivě přerozděluje. A my jsme vlastně teď dostali v grandiozní nabídku vzít si úvěr, nechápu, proč by si, tak si můžeme vzít my úvěr. Česká republika je bonitní ekonomika, já si myslím, že nám by půjčili. Chápu, že už těžko budou půjčovat Řecku, budou těžko půjčovat ty banky, Itálii budou těžko půjčovat Španělsku, budou těžko půjčovat, ale víte, mě to tak trošičku méně zajímá. Já nechci zadlužit své děti a vnuky na generace a svázat je. Já si domnívám, že Lisabonská smlouva je problematický právní akt, ale že určitě by šel rozvázat. Ale půjčka, když vezmeme půjčku, tak jako slušní lidi musíme ji rozvázat jedině tím, že ji zaplatíme. Tak ano, ano. A ne, že nás to sváže, sváže nám to nohy, zacpe nám to hubu, abychom, protože tam jsou ještě napsáno, že takzvaný právní stát dodržovat ty pojmy právní stát, to ti Poláci s tím bojovali, že jo, teďko a Maďaři s tím bojovali, když si začali ten svůj národ. Já si domnívám totiž, že, abych nespletl tolik téma dohromady, že Maďar ví nejlepší, co je dobrý pro Maďarsko. Polák ví zase, co je dobrý pro Polsko. Čech ví, co je pro Česko. A je nám houby do toho, co se budeme strkat nos někomu, co je dobrý pro Francii. Budeme se na to dívat, ale neměli bychom je řídit a řešit, ale neměli bychom už vůbec řešit něco, co je v Marrakeši a v Afghánistánu, protože ty lidi žijou jinak, ale my furt strkáme nos
do těchto věcí a pak prostě to sklízilo. Takže já si myslím, že je celá řada věcí, které my na Evropě začaly vadit na tom vytvořeném molochu. A teď nevím, jestli lze to napravit tím, že upravíme ty, ty vzájemné poměry a věci v rámci té Evropy, anebo už jsme tak daleko, že je lepší se rozejít a postupně navazovat ty bilaterální vztahy a ty vztahy s těmi postrakousko-uherskými zeměmi, ta linie kulturně, ekonomická je nám blízká, ta linie od té Itálie, Slovinská, Srbská, Chorvatská a tak dále přes, přes Rakousko a ty další státy V4, tak jak a budeme zase normálně žít, nebo budeme poslouchat to, že vlastně už nebudeme psát do občanky, čí jsme co jsme za pohlaví, nebudeme říkat, že už jsme Češi, abychom nebyli takzvanýma nacionalistama. Nezačneme vnímat, začneme vnímat všechno to, co je ze zahraničí, co nám někdo vypráví, aniž bychom jakkoliv prezentovali to, že i u nás máme takové nějaké věci, které jsou, stojí za to, vzít na zřetel. Tak prostě se domnívám, že ta Evropa odbourává sama sebe. Ona tlačí na pilu, až to vyvolává ten protitlak těch lidí. To znamená, že v celé řadě zemí sílí ty odstředivé tendence a já tím začínám pejorativně říkat neomarxisti, když vlastně tu Evropu začínají ovládat neomarxisti. Všem vadí to Rusko a my jednou za mnou přijeli do parlamentu z Guardian, z Británie, udělali tady rozhovor s Filipem a s Foldinou a tak dále, přivedli si tlumočníka a domluvím anglicky, vůbec se za to nestydím a oni mi říkali o těch systémech a ptali se a říkám, no víte, my jsme v tom roce 89 hnali toho bolševika na východ a paradoxně on se k nám vrací ze západu. A na tom východě, když vy teda zase nemáte rádi, že tady budeme mluvit o tom Rusku a o tom, tak ty konzervativní myšlenky, úcta k národu, k symbolům toho národa, úcta k historii, k víře, to je paradoxně teď v tom bývalým sovětském sektoru, v tom Rusku, což Rusko není sovětský svaz, a už ty komunisti, to je tam spíš skanzen, takový politický, tak oni dodržují ty své konzervativní zásady. A v těch konzervativních zemích, kde jsme na to byli zvyklí a dívali jsme se na to, v minulosti Británie, Francie, jak prostě nádherně ctí tu svoji historii, ty své symboly, tak najednou tam nikoho nevidíte. Vidíte tam běhat po náměstích jako uprostřed Marrakeše, když jste. A vlastně už o tom nesmíte ani mluvit. A v Londýně je to tak, a policajti jsou tam honěný demonstrantama, nikoli aby policajti honili demonstranty, ale demonstranti honí policajty po Paříži, hoří tady křesťanský kostely. Naposled ten kostel, který hořel ve Francii, předtím schořel Notre Dame, teďko schořel další kostel a mezi tím jich schořel spoustu dalších, akorát ty česká média o tom nějak jakoby taktně mlčí, tak když zjišťují, tak čtete, že francouzská policie zjistila, že požár vznikl na třech místech prostřed toho kostela a že teda je to podivné, že vznikl na třech místech. Francouzský ministr vystoupí a řekne, no požár zřejmě nevznikl cizím zaviněním. No tak já znám jenom jedno místo, kde vznikne požár tím, že bez zavinění člověka. Ale to je v Jeruzalémě a je to vždycky v tom svatém hrobě na Velikonoce a tam začne hořet světlo, boží světlo, které roznesou junáci po celé Evropě. Tak teďko jsme svědky toho, že pařížský ministr nebo francouzský ministr vypráví, že katedrála schořela asi samozmícením a chytla na třech místech. Tak to se potom ptáte, jestli ta inkluze už není tak velmi silná, že ve Francii je tak silná, že inkludovaný člověk z nějaké zvláštní školy se stal ministrem. Ne, to není tak. Oni prostě lžou a tvářejí politický dojem, že prostě musíme přemýšlet nějakým směrem. A já bych chtěl přemýšlet tím směrem, na kterým ta Evropská unie zašla, to znamená zpátky vrátíme se k tomu EHS, k tomu Evropskému hospodářskému společenství. Přestaňte nám strkat nos do našich věcí, do našich českých věcí, my nebudeme strkat nos do vašich a už vůbec ne do Afghánistánu a do Marrakeše a já nevím kam. A takže ta Evropa se jako mi začíná zajídat.
tomto, ale chápu, že potřebujeme tu spolupráci v určitým způsobem vést, ale je možno ji vést bilaterárně a je možno ji rozšiřovat ty bilaterární styky zpátky, ale v kontextu, aby to bylo výhodné i pro toho občana České republiky a nikoli jenom, aby to byl politický marketing a už ne vůbec v úvozovkách, abychom tady vytvářeli nějakou politickou šikanu. Já když se nad tím zamyslím a dívám se na ty věci, jak dneska nám vzkazují, že tady je orgán, který bude kontrolovat, jsou tu skupiny, které jsou placeny z peněz, neziskové skupiny, které z peněz daňových poplatníků dohlíží na to, co vypíšete na internet, no tak mám děs a běs, že vlastně lež se tady povyšuje na pravdu a pravda se stává zločinem. Tady vlastně Maříková, která si dovolila opsat nějaký status a úvahu, kterou běžně vedou lidé na ulici, na chodníku, no tak je obviněna za to, že šíří nenávist. Ale to tak není. Maříková žádnou nenávist nesílí. Ona jenom se zamyslela nad tím, proč sem přichází spoustu lidí, kteří nemají žádné kořeny historické, ani náboženské, ani kulturní společné s námi, protože kdyby je měli, tak žijou tam, kde žili, žijou si v té Marrakeši, ta Marrakeš bude vypadat jako Paříž, ale nevypadá, protože oni žijou jiným způsobem, já jim ho nevnucuju, já ho ani nehodnotím, prostě ať si tam žijou, ale já chci žít normálně. A proč by oni měli čerpat bohatství mé, vybudované mými předky, pro mě a pro mé vnuky? Proč já bych se s nimi měl o to dělit? A proč by mi to měla ta Evropská unie? A paní Merkelová, která ty lidi pozvala vlastně svýma výrokama před x lety sem. Proč by mě měli spolu mluvit do nějakého mého politického projektu mé země? Takže pojďme se rozejít, abychom se třeba zase někdy sešli, ale úplně za jiných podmínek. Já bych se chtěl zeptat na druhou věc. Když se vrátil z toho summitu, vy jste hovořil o té půjčce, kterou budeme platit až do roku 2058 a já jsem přesvědčen, že mnohem déle, tak se pan premiér Babiš strašně vytahoval, jak dobře pro Českou republiku vyjednal velmi dobré podmínky a že dostaneme víc peněz, než nám Evropská unie chtěla dát. Ale když to spočítáme, já už jsem o tom hovořil včera, zeptám se vás na váš názor, co říkáte na to, že v podstatě, kdybychom měli dostat na počet obyvatel tolik peněz z té Evropské unie slavné, kolik by dostalo Polsko, tak bychom měli dostat čtvrtinu, protože Poláků je čtyřikrát víc než nás. Ale my jsme dostali jednu sedminu. Tak jak vidíte to vytahování se pana premiéra, když v podstatě jsme dostali úplně minimum od toho, co bychom měli mít dostat? Já si myslím, že pan premiér tady udělal jednu z velkých politických chyb, že vlastně to neodmítl, tu půjčku, protože já si nemyslím, že má pan premiér právo prostě zadlužit generace Čechů, generace českých občanů, protože on už o tom nebude ani rozhodovat. On měl odmítnout, měl říct ne zelenému financování. Ne. To jsou věci, které ne společným dluhům, ne společným daním. A on to neudělal. On se nechal si vnutit nějaké takzvané dobro, že nám rozdělí nějaké peníze, ale my jsme svébytným státem, který kdybychom ty peníze potřebovali, tak si pojďme půjčit, budeme si za ně ručit a investujeme do čeho chceme my. A ne, že já vlastně, jsou to peníze, které si půjčuje Evropa, půjčuje je nám za podmínek, který nám dává, ale my jsme normálně dobrý klient pro všechny banky v této chvíli. My nejsme na tom tak špatně, jak je na tom třeba Španělsko, Řecko, Itálie, Francie, který prostě mají daleko větší vnitřní dluhy než Česká republika. My, já nevidím nic, co bychom měli tak nutně rychle tady financovat, abychom si na to museli půjčit takové ohromné peníze. A vlastně my ani nevíme. My jsme už zvedli svůj vlastní dluh na 500 milionů vlastně jo, tady rozpočtu České republiky. Teď si do toho vezmeme ještě nějakou podivnou půjčku, kterou budeme mít nějaké jaksi kritéria financ. Už já tomu vůbec nerozumím a nemyslím si, že to je nějaké vítězství. Já si ba naopak myslím, že to je velká prohra a mělo by se to ratifikovat ve sněmovně. Prostě pan premiér by měl s tou smlouvou vystoupit ve sněmovně a žádat
tu sněmovnu, aby se k tomu vyslovila. Já chápu, že oni mají politickou většinu, proto je to koalice a proto jsou členy vlády, protože měli v těch 200 poslancích, těch 201, v tomto případě 210, měli a mají šanci to prohlasovat. Ale já nechci mít nic společného s tím, že tato země se zadlužuje do roku 2056 za těch podmínek, za kterých má. A když jsem poslouchal tu diskuzi některých poslanců v Evropském parlamentu, kteří říkali, že vlastně takovéhle půjčky vlastně se dají splatit tím, že je nějaká válka, ty války to platí. To byla taková nějaká diskuze, jsem to tam někde zahlédl. Já prostě nechci žádnou válku, ani žádné nepokoje. Já jim kašlu na to, aby se sem přeneslo to, co se děje v Americe, když sleduju ten vývoj, jak v době, té volební době na prezidenta se tam vytváří takové bojů, které chtějí různé věci pro nás úplně, jaksi, které nepřichází na rozum. To znamená klanět se, líbat někomu nohy, říkat, že já jsem špatný. Já si tyhle věci nedovedu představit, že to přijde do Evropy, že to bude ten problém, v kterým my ještě budeme splácet nějakou půjčku. Ne, já ji nechci. Já ji nechci. My si stačíme sami. No jo, jenom, že to už za nás podepsal. Další téma. Pane Foldino, vám vyčítají pravičáci, v podstatě sluníčkáři, abych tak řekl, protože dneska se nedá dělit pravice, levice, ono to je úplně jedno. Řekněme sluníčkáře, jak to říká Martin Koller Havlérka, že vy jezdíte na srazy, když sem přijedou noční vlci, uctít v podstatě památku obětí druhé světové války a na počest vítězství nad německým fašismem nebo nacismem. Takže oni vám strašlivě nadávají. Jaký vy máte vztah? Já vím, že jste motorkář, tak ale jaký máte vztah k těm nočním vlkům? Podle mého názoru nedělají vůbec nic zlého. On pro ně je jediné veliké negativum a to, že pocházejí z Ruska. Není to tak? Pane rektore, říkáte to naprosto přesně, já už jsem na to xkrát odpovídal, když ta diskuze kontroverzní ruský gang motorkářů, říkám, ano. Jestliže mi, pane redaktore, řeknete, tady máme jasné informace, že tento gang, tento člověk někoho zabil, pašoval heroin či nějaké drogy, nebo mají na starosti prostituci, já se okamžitě přestanu s takovými lidmi stíkat. Já jsem to ani o jednom z člověku z těch lidí neslyšel. Vůbec nic takového. Všem je kontroverzní v tom, že tedy ctí svoji historii, že ctí své otce, dědy a pradědy, kteří bojovali proti německému fašismu, nacismu a zachránili tuhletu Evropu vlastně z velké většiny před tím, že byla vyhlazena v koncentračních táborech. Tím jsou kontroverzní, že oni sem přijedou a že jsou na to hrdí. A to je právě ten konzervativismus, který se přestěhoval z toho. Já bych očekával, že na to budou hrdí i ti Francouzi, že de Gaulle se podílel na osvobození Evropy a že prostě na to budou hrdí Angličani a že budou běhat s těma svýma vlajkama a budou říkat, já sem přijedu taky uctít vítězství nad německým fašismem a nacismem. Mně to přeci, a oni nic takového nedělají. Oni jdou na nějakou tu parádu Prague Parade, jdou si vystrkovat na sebe holý zadky s duhovejma vlajkama a tomu říkají demokracie. A vám, který jdete a uctíváte symboliku přežití Evropy, nejhrůznější totality, nacismu, fašismu, který rozpoutalo Německo, tak vám říkají, že děláte něco špatného s kontroverzním ruským, tak ten svět se postavil na hlavu. A mě to vůbec nezajímá, abych byl upřímný. A víte, co je na tom krásného? Čím víc oni nadávají, čím víc to má prostor v českých médiích a té takzvané veřejnoprávní české televizi, tak tím víc lidí si uvědomuje, kde ta pravda je. Protože vlastně ta veřejnoprávní televize, o které je teď velká diskuze, protože jsou tam konečně radní, kteří přemýšlí nad obsahem toho, co se tam děje, přemýšlí nad tou ekonomikou, takže teď najednou velký kvikot z těch řad těch takzvaných liberálů a těch progresivistů a neomarxistů, ty stačně kvičej, protože vlastně ta televize zastupuje víceméně je než nás, ten český národ. Tak vlastně já jsem překvapený, čím víc oni kvičej, tím větší počet lidí přijde na to náměstí,
baví se s těmi motorkáři, ty sem nepřijeli prostě nám vyhrožovat, nic dělat. Oni přijeli uctít svoje dědy a pradědy a my s nima jdeme, položíme ty kytky na ten hrob. Moje rodiče oba dva byli v lágru ve Wiener Neustadtu. Já bych tady dneska vůbec s vámi nemluvil, kdyby Břeclav neosvobodila Rudá armáda, protože můj táta s mámou utekli z toho vybombardovaného Wiener Neustadtu a zadrželi je Němci v Břeclavě a někdy v dubnu, v polovině dubna je tam osvobodila Rudá armáda. Takže bych tady vlastně nebyl. Tak já prostě jedu s tímhletím takzvaným kontroverzním ruským motorkářským klubem, poznávám obyčejný kluky, který jezdí na motorkách, celá řada jich je manažery nebo jsou to obyčejní kluci, který tady bydlejí někde v západní Evropě, ještě tady pracují, ani už nebydlejí v Rusku, kde bydlejí tady, potkáme se super jednou za dvakrát za rok a tady se z toho může udělat taková ta propaganda, ta rusofobie, která se tady vyvolává, to je něco, já nesnáším, když někdo vyvolává ten semitismus nebo nějaké ty věci, které protižidovské nálady a tak dále. Stejně tak nemám rád ty lidi a mělo by to být trestný, když někdo vyvolává ty protiruské nálady. Já taky nevyvolávám žádné nálady proti žádnému státu. Prostě Německo si odžilo svou druhou světovou válku a první světovou válku a já jsem přesvědčený, že ne každý Němec je špatný člověk a prostě jezdím do ten Drážďan. Dělal jsem v Hamburku rok, mám tam přátelé. Prostě historie je historie, ať ji zkoumají historici, ale nás politiky musí zajímat současnost a budoucnost. A dneska je potřeba přemýšlet na to, abychom ubránili ty principy, na nichž ta Evropa stojí. To znamená ty kulturní a náboženský principy, na kterých stojíme. A jednou třeba budeme ještě rádi, že společně je budeme bránit kluci a holky z Berlína, z Francie a z Moskvy a z Děčína a tady z Prahy. Prostě budeme rádi, že přežijeme, protože to, co se děje, že prostě přichází přelidněná Afrika sem a my říkáme, že na to mají právo. A podívejte se, co se děje dneska na řecko-tureckých hranicích, na hranicích dvou států, členských států NATO a států Evropské unie. Tam je to naškrtnutí, že je téměř válka. A valí se sem před těmi vojsky těch Turků, se sem valí mraky lidí, kteří nejsou kulturní, ani náboženské, ani společensky vyzrálí na to žít tu s námi společně. Já proti ním vůbec nic nemám, ať žijou ve svých zemích, ale to bohatství, které je vybudované tady, je bohatství mých předků a prapředků. A já to chci zachovat pro své děti a své vnuky. No, ale to je právě ten problém, protože oni sem jdou, aby nás tady přetvořili k obrazu svému. Francouzský senát si nechal vypracovat studii a varoval prezidenta policejního a vládu, že Francie je prolezlá radikálním islámem do takové míry, že v podstatě hrozí ovládnutí islámem celé země. A to jich tam mají jenom 17%. V Německu je to totéž. Pane Foldino, co má udělat Česká republika, aby se totéž nedělo tady u nás? Protože Evropská unie nám právě i díky té půjčce, protože jedna z těch podmínek těch peněz je, že se podělíme rovnoměrně o příliv těch migrantů, ale my to nechceme. Tak co udělat? Tak já, demokrat, především máme tady nástroj a to jsou volby. Ať se volič podívá, a to jsou volby ve všech kategoriích, ať jsou to volby do městských zastupitelstv a obecních, krajské volby, senátní a tak dále. Všude tam, kde kandidují politické strany s tím progresivistickým myšlením, s tím neomarxistickým myšlením, že vlastně ta Evropa je domovem pro všechny, kdo si vzpomenou. A že my musíme, ne že můžeme. Věřte mi, že jestli někdo potřebuje pomoc a je solidární se nějakým způsobem, já nechci nikoho nechat ležet na zemi, ale sem jdou tisíce lidí, kteří nemají s tímto, že by byli válečnými utečenci nebo v nějaké bídě, kterou prostě je nepřekonatelná. Oni sem prostě jdou z ekonomických důvodů, to znamená, jsou to ekonomičtí migranti. A já je sem nechci.
A my musíme udělat všechno pro to, aby to tak nebylo. To znamená, v této chvíli máme demokratickou možnost ve volbách nevolit politické strany, které jsou ochotny přijmout tento diktát v uvozovkách, protože když vám někdo dává na vybranou buď to nebo to, tak je to vlastně diktát. Tak já bych to odmítl a pojďme spolupracovat v rámci Evropy s těmi, kdo chtějí přežít, kdo chtějí zachovat evropskou kulturu na úrovni, kterou nám přenechali naši dědové a předkové. Takže já jsem přesvědčený, že prvním nástrojem jsou volby. Každé volby. Pojďte v krajských volbách dát na prdel všem těm progresivistům. A jestli si to pan premiér nechce uvědomit a chce se, pojďte jim taky ubrat kyslí. Nedávejte jim ty body. K čemu? Když žádný ano vlastně, co to je za skupinu? Jestliže nechtějí, tak plíte se těch poslanců a zastupitelů. Souhlasíte s tím, abychom dostali ty prachy za podmínek, že sem přijdou tisíce lidí, které neumíme. My řešíme problémy, své problémy s nějakými takzvaně nepřizpůsobivými. My jsme zodpovědní za to, že jsme je nevyřešili. Majoritní společnost nese problém, že nevyřešila problémy, které se tady nahromadily s tou vlastní skupinou. A pouštíme sem ještě něco mnohem komplikovanějšího skupiny. Ne, to není možný. Já si myslím, že tady je možnost jedině v demokratických volbách šlápnout na pedál brzdu a ubrat kyslík v krajských volbách, v komunálních volbách, protože to všechno je vliv a peníze k tomu, aby oni mohli vládnout. A ať volí lidi ty, kteří mají realistický volební program. Tady přeci o žádnou nenávist není, nebo oni nám začínají říkat fašismus a fašisti. To není pravda. Prostě já nevím, je-li ten citát autentický, říká se, že není, ale fašisté budoucnosti označují všechny ty noví lidi, kteří mají nějaký názor, za fašisty. To je přeci, víte, ty progresivisti ve chvíli, kdy s nimi neomarxistama nesouhlasíte, tak jste vším špatným a chtějí vás zavírat a mají na to antifu, že by vás honili s baseballkama po náměstích. Já nikoho nechci honit. Já chci jenom, aby policie, Česká republika, vojsko dodržuje základní principy mého státu a mého kulturně náboženského a společenského vyznání, na kterých stojí ty hodnoty, ve kterých my žijeme a které chceme předat těm svým potomkům. Nic jiného nechci. Žádná nenávist to není. Nenechme si namluvit něco o rasistech a tak dále. Vůbec nejsem rasista. Ty žvanilové, co tady z těch kanceláří, kteří znají kanceláře na Malý Straně a v Bruselu, to jsou takový plácalové a žvanilové. Ještě v životě se tady se mnou nežili. Já tady 15 let chodím s klukama, s cigánama na tréninky, sprchujeme se spolu, sedíme spolu v šatnách. Mně nikdo nikdy nebude říkat, že jsem nějaký rasista. V tom ne. Ale tím se, ať se neholedbají tím, jak rozdělují peníze, když ty peníze vytvářejí tu vlastní nenávist, když se ty peníze neinvestují do lidí, kteří pro ten stát něco udělají. A to není o tom, je-li někdo žlutý, černý, hnědý, zelený. To je o tom, jaký je kdo člověk. O tom je to. A to nikdo nechce slyšet. Vy jste, pane poslanče, říkal správně, já mám taky takový názor, přiškeťme jim v těch volbách kyslík. Ale teď si zase rozjel ten koronavirus a já mám takový neblahý dojem. Já vím, že, protože jsem tady měl v rádiu paní doktorku Pekovou, takže vím, že to není žádná rýmička. Nicméně mám čím dál tím víc větší obavy, že se to schválně nafukuje, protože pan Hamáček už se dal slyšet, že buď nebudou smět jít v těch nejvíc zasažených oblastech lidé k volbám, a nebo dokonce, že se ty volby odloží nebo zruší. Tak co na tohle to říkáte, pane poslanče? Přičemž, když bylo v Africe, řáděla ebola, tak tam byla, a ta je prokazatelně mnohem horší a smrtelnější, tak přesto tam proběhly za zdravotnických opatření a rozdělení lidí demokratické volby. A pan Hamáček uvažuje o tom, že je tady, on říkal, odloží, ale jak dlouho? O jak dlouho? O rok? O dva? Nedovedu si představit pojem odložit volby, termín odložit volby. To si fakt nedovedu představit, že by to šlo nějakým způsobem takto řešit. To historie asi, určitě bychom to někde v historii našli a nikdy to nepřineslo nic dobrého.
když se odložily nějaké domluvené akty, které byly domluvené. Takže to bych se toho bál. Bál bych se dokonce toho, že bychom všichni šli volit digitálně, tedy přes počítače. Ano. Nevěřím, přiznám se, nechci šířit nějakou paniku a tak dále, ale já tomu přestávám věřit, protože ta úpornost, s jakou se vede ta diskuze společenská, to, co jsme svědky ve Spojených státech, já opravdu se modlím za to a můžu mít výhrady k panu prezidentu Trumpovi, ale modlím se za to, aby vyhrál prezident Trump volby, aby se ten bordel, který tam vidím v těch demokratických státech, kde jsou ty senátoři a guvernéři za demokratický strany, kam on musí posílat tu národní gardu, aby se tam vytvořil pořádek, aby se ten bordel nepřenesl do České republiky a neběhali tady ty šílenci po Praze a nechtěli po nás, abychom se dostali do stejné situace, jako jsou dneska Spojené státy. Takže já bych opravdu byl velmi, velmi zdrženlivý k tomu, abychom měnili termíny voleb a abychom měnili způsoby voleb tak, jak jsme na to zvyklí. Nechci víc k tomu nějakou, opravdu nechci otvírat nějakou diskuzi a vyvolávat tady jaksi nějaké napětí v té společnosti, ale z mého pohledu budu rád, když proběhnou volby klasicky tak, jak měly, a nebude v tom žádná improvizace. Já si to přeju také, to samozřejmě. Další věc, ještě k tomu, jak vy se díváte, pane poslanče, na ten koronavirus. Nezdá se vám, že z toho už ta vláda, že toho využívá na stále víc a víc omezení lidských svobod? No, jestli se mi to zdá, zdá se mi to, ale já pořád si říkám, že nejsem tím epidemiologem a nejsem tím člověkem, který by ty věci měl posuzovat. Já se pořád snažím být disciplinovaným občanem, spořádaným této země, nechci fakt vyvolávat ty, ale někdy mě to tak připadá, když ty řešení vidím, když se vypráví, jak všechno jsou, jak se nakoupilo za miliardy, všude se všechno rozvezlo, pak jdete do polikliniky a každý vám řekne doktor, že nemají roušky, tak si řeknete do prdele, pardon, kde to jsme teda? Když pak nám říkají ve špitále, no a my máme tady dvě roušky na týden, jo, pak si říkáte, co se to vlastně děje. Já samozřejmě vnímám, že najednou ve Wuhanu, který je jedno z nejhorších míst z hlediska životního prostředí na světě, je 201. A od 200 už jsou životu nebezpečná místa, tak v tom Wuhanu, kde je 10 milionů obyvatel, onemocní v nějakou dobu 20 a zemře 25 lidí. Tak dobrý. A tím se zabývá ta Mezinárodní zdravotnická asociace, že zemře 25. Pak tam zemře 75 lidí za nějakou tu dobu. No, 10milionovým městě, který je nejhorší téměř na světě místo k životu, tak je to podivný. Je to opravdu na diskuzi a nechci vytvářet ty teorie, takový ty, který lítají po internetu a přeposílají si to lidi po mailech a šíří náladu. Já tomu pořád chci věřit, že děláme všechno pro to, aby se to zachránilo, ale že bych neměl strach, tak to říct neumím. To byl hal. Začínám z toho mít obavu, z toho těch dopadů, té krize ekonomických dopadů, ale i těch politických, kdy vlastně znovu opakuji to, co říkám. Tady se razí taková doktrína, že lež se povýší na pravdu a pravda se prohlásí za zločin. A to jsou věci, které prostě začínáme tak sledovat. Když chcete přemýšlet o těch věcech, co posloucháte, co vám, ať je to diskuze o druhé světové válce, tak dobře, tak za to se ještě nezavírá, chvála Bohu, ale když přemýšlete na těch blbinách, který chtějí, abychom nechali žít v tom naše děti, že jim to vyprávějí neziskovky a neziskovky školy učitele, protože ministerstvo školství, to je teda velký prostě donátor neziskových společností, který vyprávějí lidem, jakým způsobem prostě, že ten život, že ta rodina už jsou klidně
dvě ženský a dva kokršpanělové, a když vychovají klidně ty děti a můžou je vychovat a líp, než to vychová ještě než ta rodina. A vlastně nikdo neglorifikuje tu rodinu. Přeci tím základním pilířem společnosti a státu je odjak živá rodina. To není jenom fáma a fráze, to je jedna z velkých prav. A mně se líbí, že maďarský premiér řekl, já chci, aby maďarská rodina měla 3 děti, a kdo bude mít 3 děti, tak mu vytvořím takový bonusy, a když bude ta rodina chodit do práce, vytvořím jí takový podmínky, aby měli spokojený život. A říká to Putin, tak mu prostě natřeme toho Putina tady, vymácháme, mějme strach z toho, vystrašíme tu veřejnost, přijedou sem ty Rusové, ty kozáci, co žvejkají ten tabak, takový blbiny, pak přijde nějaký generál Pavel, který tady žvatla nějaký nesmysly, dělá, jako kdyby se včera narodil, Lampasa, který prostě prošel komunistickýma školeníma, tak se chce zavděčit těm druhým. Přestaňme blbnout lidem hlavu, pojďme se starat o sebe, o to, aby jsme byli schopni vycházet s každým, ať je na východě nebo na západě. Pojďme diskutovat o tom, co bude zítra v budoucnu, a ne o tom, co bylo včera. A já si myslím, že to je cesta, kterou prostě třeba ty Maďaři, ti Poláci, i když tam to bylo o uši, když si uvědomíte, ty polské volby byly o 1,5% v katolickém Polsku, kdy jsem čekal jednoznačné vítězství, takže tam si kurňa ty neziskovky, ty si teda mákli, aby přimáčkli toho polského voliče. Ale jsem rád, že to ta polská progresivnistická sféra nevyhrála a že to obhájil pan prezident ty volby, pan prezident Duda. Takže já si myslím, že i my to obhájíme, my. Oni čím větší strach mají, tím větší nenávist a tím víc nadávek slyším a čtu, a oni to píšou a mají na to svý mají týmy lidí, kteří se tím asi zabývají. No já ne, já si to jako sednu tady někdy k večeru a nějak napíšu pár řádků a oni se můžou podělat. No. A já je za to nemám rád, ale ne slovo nenávidím bych neřekl. Já to považuji prostě za svobodu vyjádření. Je to prostě taková věc v demokracii, že člověk má právo říkat svůj názor. Oni už říkají ne, tak my tě stopneme, blokneme tě na internetu, zastavíme tě na Facebooku, dáme ti paragraf a strašíme ty lidi. Takže za 30 let jsme se dostali tam, kde jsme stáli před 40 rokama. Já bych řekl ještě víc. Pane poslanče, a co říkáte teďka tady se posledně? Vy jste říkal, pojďme se správně dívat dopředu. Jenomže ono to platí, to, co řekl klasik, že ten národ, který nezná vlastně historii, tak ztratí i budoucnost, a ono to platí. Takže podívejte se, co říkáte na ty nesmyslné akce, jak se tady sundávají, zaprvé se sundá socha maršála Koněva, protože se to nehodí, že jo, postaví se, teďka se chce tady stavět sloup, ten pomník maršálu Radeckému, teda mezi náma řečeno, mně je úplně nějaký ty pomníky, jsou mi volné, ale to jsou symboly. A nakonec řekne takový Jakub Železný, že neví, proč se dosud jmenuje to náměstí po nějakém komunistickém prezidentovi Ludvíku Svobodovi. Já si nesmírně Ludvíka Svobody vážím za to, jaký žil život a co pro nás, co teď žijeme, já jsem se narodil po válce, takže co pro nás udělal? Jak se díváte na tyhle ty lidi, kteří mají možnost klidně vystupovat ve veřejnoprávní televizi, pane poslanče? Já se především dívám na tu historii tak, jak byla. Pan Železný se na to dívá očima jenom toho dneška, toho, jak to chce vidět. Ale víte, Ludvík Svoboda měl své světlé stránky, které jsou nezapomenutelné, a musíme je ohodnotit, a měl své stinné stránky v určité době, rozhodnutí, které musel udělat, nebyly zřejmě rozhodnutí, které by za obvyklých okolností udělal, ale ta historie to popsala, ale převažují ty pozitivní věci. Byl to generál, který vedl naše vojáky na smrt a bojoval za správnou věc, za svobodu a za demokracii. Byť potom prostě byly určité okamžiky v jeho životě, které opravdu jsou velmi kontroverzní. To se tak nedá říct, kdy prostě byl přinucen okolnostmi, ale to je každý člověk. I pan Železný v životě byl anebo bude
postaven před takový okamžik. I on bude mít ve svém životě světlé a tmavé okamžiky. A teďkon už to řešit, ne, takovýhle mi idiotizm, jako bourání pomníků, přejmenování ulic, to se vždycky dělá v době, když nemáte politickou odvahu a sílu řešit reálné věci. A to oni nemají. On reprezentuje ty progresivisticky myslící lidi, ty liberály a neomarxisty, ten havloidní typ lidí. Pan prezident Havel tomu dal bohužel prostě jméno té skupině a oni jsou velmi agresivní a hledají prostě věci z minulosti, protože současnost a budoucnost vůbec neuměli. Tady prostě schořeli jako papír. Celá řada těchto lidí, kteří dneska vykřikují a tady dehonestují Babiše. Dobře, Babiš má také své plusy a mínusy, ale nemůže to stát na tom, že prostě tady budeme plivat jeden po druhým a ti jedni, co plivou, neudělali zamach srovnatelných věcí s těmi, po kterých plivou. A tak je to i s tím Svobodou. Prostě pan Železný, prostě kdyby ten Svoboda, těch Svobodů bylo mraky velmi podobných lidí, jako byl pan Svoboda. Kdyby ti Svobodové nešli tou cestou, kterou šli, tak on tady dneska nebyl. Ano. Nebyl bych tady určitě ani já. Tak kdyby chviličku držel hubu. Kdyby chviličku zavřeli ty nevymáchaný ústa a trošku se krotili, protože v těch médiích, ve kterých vystupují za koncesionářské poplatky, ze zákona je musí platit každý občan z České republiky. I ten, který tyhle ty nesmysly nechce poslouchat. Oni mají jinou úlohu. Veřejnoprávní úloha České televize není o tom, aby hodnotil úlohu prezidenta nebo generála Svobody. Tam to takhle není. A jsem rád, že v radě jsou lidi, jako je Xavera Lipovská, kteří na to poukazují. Jsem velmi rád. Já taky, ano. Ano. Tomu vracíme, že to narovnáváme, protože si vážím československý, anebo český televize, promiňte, český televize, ona, jenom to redakce zpravodajství, my tady mluvíme o tom, co je nejproblematičtější, to je redakce zpravodajství, ale kulturní redakce a celé řady redakce jsou prostě tisíce lidí, kteří pracují a odvádějí špičkovou práci. Jen pan Železný by si měl rozmyslet, do jakého média já chci jít. Tak jestli se mu to nelíbí a dělat ve veřejné práci, tak jde do nějaké účelové, která tady prostě za svý prachy bude vyprávět tyhle ty moudra a ty lidi, kteří chtějí poslouchat tyhle moudra, jim budou platit. Ale já ne. A celá řada lidí, kteří si tohleto vyjádření o Ludvíku nelíbilo. Poslední téma, protože v 8 hodin máme přestávku. Vy jste byl, pane poslanče, minulý rok v Příčovech. Letos 15. srpna se to koná taky, doufám, že vás tam uvidíme, ale já se chci ptat na jinou věc. Paní majitelka toho zámečku požádala Středočeský kraj o dotaci, na které má právo, ty grant, teda ne dotaci, no takové to tež, o grant na uspořádání této akce. A když se dozvěděla paní hejtmanka Jermanová z ANO, že tam vystupovali ti lidé, kteří tam vystupovali, no tak z toho byl veliký poprask a paní doktorka musela ty peníze, a nebyly to žádné velké peníze, musela ten grant vracet. Jak vy se díváte tady na způsob jednání, kdy se hodnotí osobnosti a nikoliv akce jako celek? To znamená, když tam bude ten, tak je to v pořádku, ale ten tam být nesmí. Jak tam bude, tak tam nedostaneš peníze. No kde to jsme, pane poslanče? No jsme tam, kde... Protože na těch ulicích před těmi 30 roky křičelo, nejsme jako oni. To je směšné, že? Ano, že ano. Vlastně takhle se oni, ty, co vládli, říkají, a ono to je prostě takový... Je opravdu tady jediný ten nástroj, kterým ty věci lze řešit, a jsou demokratické volby. Lidi si to musí umět. Já jsem rád, že to jsou taková média, jako je třeba to vaše médium, které dává prostor lidem vyjádřit tento svůj názor, protože nevím, jak v Českém rozhlase nebo České televizi bych dostal tento prostor se takto bavit o těch věcech. Asi ne. Takže ano, pojďme ovlivnit veřejnost, aby už tak to nemohli rozhodnout. Paní Jermanová je pro mě v této chvíli velmi špatným reprezentantem té veřejnosti, protože ona
reprezentuje jenom určitý politický názor, ale celá řada lidí ji nevolila pro tento politický názor. Volila ji proto, že předložila nějaký program pro Středočeský kraj, ale ne tyhle ty ideologické postoje a žvásty. A takže já si myslím, že v těch dalších volbách bude mít určitě co dělat, aby to těm lidem vysvětlila. A na těch druhých politicích je, aby řekli těm lidem, nevolte ji, protože ona zastupuje tento politický názor, který je v rozporu s těmi zásadami svobodného přístupu k informacím a k penězům. Ta paní, který ten zámek patří, má pakliže splňuje všechny ty předpoklady v těch faktických kritérií, které jsou určeny pro čerpání těchto peněz, má na to právo. A toto je jenom ideologická záminka. To, co paní hejtmanka, jestli je to tak, jak vy říkáte, tak je to jenom ideologická záminka. Já myslím, že jsme utekli od té ideologie, kde nám tloukli v úvozovkách do hlavy jednu jedinou správnou ideologii a jednu jedinou správnou pravdu. A všichni takhle skončí. Někdy to trvá 50 let, někdy 30, a teď v téhle internetové době věřím, že to tak dlouho trvat nebude, že se to vždycky vymění. Poslední otázka. Pane poslanče, proč podle vás má hnutí ANO i přesto, jak se chová pan premiér Babiš, ale nejenom to, jak se chová jim dosazená paní Jourová, která dala 5,1 milionu korun, miliardy korun právě na to šmírování těchto elektronických médií, webů a Facebooku a tak dále, jak hlasují jejich poslankyně, a přesto má takovou preference. Já to nechápu. Mohl byste nám vysvětlit, proč jsou takové preference u ANO? Nevím, jestli vysvětlení bude správný. Já mám takový pocit. Jenom. Prostě, za prvé, hnutí ANO porodili dvě skupiny. Občanská demokratická strana a sociální demokracie. Ta bohorovnost, jakou se postavili k svým voličům a taky tak, jak obě dvě ty strany prostě přišly od toho svého voliče, tak to porodilo Andreje Babiše. Prostě ten systém, kdy českých kamarádů a známých, to porodilo a Andrej Babiš přestal mít trpělivost s tím poklonkovat těm tu zleva, tu zprava a vytvořil si svůj systém a chce nás řídit jako firmu. Stát nejde řídit jako firmu. No, má to někdy opodstatněný, ale jenom někdy, ne vždycky. A on to chce používat jako vždycky. A jestliže si dosadil nějakou Jourovou, druhořadou političku, která nebyla žádným českým zázrakem na Ministerstvu pro místní rozvoj, nebyla. A bohužel je to tak, že ty evropské státy vždycky pošlou svý Bčka. Ne, ty jedničky vždycky vládnou v těch národních, ty politické jedničky, pro ně politické jedničky si postaví do těch parlamentů a do těch vlád v těch národních a do toho evropského vládnutí pošlou vždycky Bčka. My jsme poslali taky Bčko. Paní Jourová najednou zapomněla, odkud vylezla a říká tam věci, které jsou pro většinu, prostě pro řadu českých občanů naprosto nepřijatelný a ona tam už nezastupuje Českou republiku, ona zastupuje nějakou tu Evropskou unii. Ano, ona to říkala. To je něco, to je nějaký moloch, něco, nějaká, nějakej, nějakej, nějakej institut zřízený, který už nemá s těmi národními státy nic společného, ona tam zastupuje je a zastupuje je tak, jak je zastupuje. Já si myslím, že ten volič to tady velmi vnímá a tohle to třeba panu Babičovi bude taky přičítat jakoby za zlé, protože já bych byl velmi obezřetný. Předtím se také spletl, měl tam toho rugbystu Teličku, který byl v tom těch svazáckých a který s ním vypek a vyběh. On je to problém, když jdete nahoru a rychle nabíráte ty lidi, tak se k vám nalepí spousta podivných lidí a nejste schopen to jaksi korigovat a prosit. Takže tady jsem poměrně schovývavý k tomu, co se panu Babišovi přihodilo, protože to hnutí ano, šlo raketově nahoru a nabrali i ty Jourovi, no, bohužel pro nás. Tak. Pane poslanče, máme 8 hodinu, dáme si teď 4 hodinky odpočinek, pustíme tam písničku a za 4 hodinky se zase uslyšíme. Zůstaňte připojený, já si vás tady jenom stáhnu
A vy, vážení přátelé, už píšete dotazy na pana poslance Foldinu a ve 4.9 můžete i volat přímo do vysílání na telefon 731 720 756 jako obvykle. Takže pane poslanče, já se budu těšit, ještě tady je to opět naslyšenou. Ano, slyším a budu tady. Je po přestávce a já volám pana poslance Foldinu, slyšíme se? Hlásím, že jsem napřímo. Dobrý večer ještě jednou. Tak a protože máme hodně dotazů, tak hned jdeme na dotazy od posluchačů. Dobrý podvečer, pánové. Pane Foldino, všem myslícím lidem je jasné, že ČSSD po parlamentních volbách končí. Nepředstoupil jste náhodou po tolika letech u vlastizrádných socanů do SPD jen z čistě zjištných důvodů? Ptá se Marek od Pardubic. Tak já nevím, jestli pan Marek od Pardubic sleduje tu politiku. Myslím, reálně sleduje ty výstupy jednotlivých lidí. Já jsem několik let vystupoval, nebo já vystupuji pořád stejně. Několik let jsem se dostával do střetů s názory uvnitř sociální demokracie na ty zásadní a klíčové politiky, politické věci. To znamená ty postoje. Až to došlo k tomu, že jsem vlastně byl vylučován ze sociální demokracie za svůj postoj a názor. Takže kdybych jaksi, to bych musel být opravdu jako předvídatelný, abych si to 2-3 roky takhle připravoval a očekával 2-3 roky, že to takhle ze sociální demokracii půjde takhle z kopce. Ne takhle, víte, dál, já to dál rozmluvat nebudu. Nic, v podstatě jsme o tom hovořili už před ty první hodině. Panu posluchači to nemůžu vyvrátit, když si to o mě bude myslet, je to jeho věc, já takhle jsem neuvažoval. Jasně. Máme tady telefonát, dobrý večer, teď můžete hovořit. Dobrý večer, Kubor Peček Zaremová, slyšíme se? Ano, slyšíme se velmi dobře. Tak jo, tak já vás zdravím, i pana Foldinu a dobrý jsem strašně rád, že jste se s ním spojil, protože mám na něj fakt jeden dotaz, který potřebuji slyšet, odpověď potřebuji slyšet právě od něj kvůli argumentaci, ale nejdříve bych chtěl vám, nevím, jestli už to víte, ale i všem příznivcům pana Okamury říct, že totalitní režim jede na plné obrátky a dnešním dnem pan Okamura přišel o svůj YouTube kanál. Zablokován z důvodu nenávistného obsahu a šíření nenávisti. Takže jenom taková informace, co se děje ve čtvrté říši. A teďka v rychlosti. Pane Foldino, není to tak dávno, co pan Okamura, ještě když jste byl v ČSSD, sbíral podpisy pro mimořádný bod sněmovny, kdy chtěl jednat o zahraničních misích našich vojáků. Chyběly mu dva hlasy, pana Klause mladšího a váš. Pan Klaus mladší, já to právě používám jako argument proti němu, mimo jiné, kdy on místo velkých keců mohl udělat nějaký čin, tak to nepodepsal. Jenomže proti argumentem je, že vy jste to taky nepodepsal a teďka jste ve SPD, takže mohl byste se k tomu prosím vás nějak vyjádřit? Budu poslouchat rádi, děkuju vám. Ano. Určitě se k tomu můžu vyjádřit a musím. Někdy člověk nemá odpověď. Teďko v této chvíli nejsem schopen odpovědět na to, proč jsem ten daný podpis nedal. To fakt nejsem schopen v této chvíli říct. Jestli to bylo něco kvůli tomu Mali, protože jsem byl členem, v té dané době jsem byl členem výboru pro obranu a výboru pro bezpečnost a probírali jsme situaci v Mali a tu misi v Mali, to znamená misi, která nemá nic společného s tím událostmi v Afganistánu a z NATO a tak dále, ale misi, která tam postupuje proti nějakému terorismu, tu jsem tehdy tam chtěl podpořit a takže to mohlo být, tento důvod tam mohl být, bylo to kvůli té misi v Mali, ale jako člověk to nemůže rozdělit, že proto ano a proto ne, takže zřejmě to k tomu vedlo. To je tak asi všechno, co k tomu mohu říct. Tam se jednalo, pane Foldino, o to, že chtěla udělat SPD, svolat mimořádné zasedání kvůli misi v Afganistánu. Protože tehdy se rozhodovalo o navýšení počtu vojáků v Afganistánu o 150 lidí a bylo to už v době, kdy byly projednávány jednání s Donaldem Trumpem a představiteli Talibánu. Takže tam právě měli 39 poslanců hlasů podepsaných a chyběli dva.
takže bylo to kvůli Afganistánu. Člověk udělá někdy chybu, ale jednu z těch věcí byla, pro mě ta mise v té Mali, tu jsme měli nějak jako velmi opodstatněnou a samozřejmě souhlasím s tím, že prostě ta účast naše a řešení v Afganistánu, to, které tam je nastavené, je prostě naprosto scestné, to je pravda. To je pravda, jsou to vyhozené prachy, takže je to moje taková poloviční chyba nebo velká chyba, že jsem to neudělal, protože samozřejmě došlo by asi k diskuzi, ale samozřejmě tam mechanismus toho většinového, té koaličního vládnutí by zřejmě to přehlasoval, ale politicky je to chyba moje. Tak máme tady další dotaz. Dobrý den, pane Kapale, zase máte dneska vzácného hosta, pana Foldinu. Těšil jsem se celý podvečer a s radostí vás oba poslouchám, ale ten mikrofon, něco tam nesouhlasí, pořád to u mě chraptí, šoupe, co to je, dá se to odstranit? Je to přenosem. Přeji vám a vašemu hostu krásný večer, píše Jan z Kán, jako francouzský Kán. Takže s tím mikrofonem ono to občas zachraptí, takže to se nedá nic dělat. Je to skypovej přenos, takže tam to někdy zloví. Takže tomu se nedá nic říct, vemu další otázku. Dobrý večer, pane Foldino. Největší úkol asi bude, pokud s tím souhlasíte, přesvědčit ty pronárodní voliče Babiše a potažmo i té Jourové, ale teď vemu nejdřív telefon, tak to přečtu, protože jsme měli teď z mozku takovou telefon. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Mirek, východní Čechy. Já vás moc zdravím, pane Kapela, a moc zdravím vašeho hosta, pana Foldinu. Dobrý večer. Já jsem hrozně moc rád, že ho tam máte na rádiu, protože opravdu, tak můžu říct, že on na rádiu je skvělé a má opravdu velké množství posluchačů a je to, řekl bych, právě své rádiu, protože tam je vlastně ten přímý kontakt s posluchači. Takže já nemám žádný dotaz, chtěl bych jenom popřát panu Foldinovi hodně sil v tomto, řekl bych, jako nelehkém boji a jsem rád, že tady byl dnešním hostem. Děkuju a přeju pěkný večer. Děkujeme. Já vám moc děkuju. Tak teď vezmu další telefonát a už to pan vypnul, to byl telefonát z Anglie. Takže se podíváme na další, na tu SMSku. Dobrý večer, pane Foldio, největší úkol asi bude, pokud s tím souhlasíte, přesvědčit ty pronárodní voliče Babiše a potažmo i té Jourové, že je vše jinak, než si myslí, v jakém rozporu jsou předvolební pindy oproti těm skutečným a tragickým krokům. Tam je ta rozhodující síla. Vidíte to podobně? A jsem velice rád, že u toho budete konečně mimo od těch talentů ve vedení ČSSD. Zdravím, Petr z Dětkase. Tak děkuju za otázku a za dotaz. Já si myslím, že samozřejmě to je jeden z velmi těžkých úkolů, ale je řešitelný. To není řešitelný. Ta únava zvládnutí hnutí ANO a pana premiéra, to znamená únava ve smyslu tomu, že veřejnost vidí v celé řadě věcí viz přijetí toho úvěru Evropy, který ten plán, který se v této chvíli, který nás zadluží do roku někde 2056, tak až to ta veřejnost začne teďko uvědomovat, tak ta únava zvládnutí pana premiéra, který vystřídal ty původní politické strany, Občanskou demokratickou a sociální demokracii, tak to rozčarování samozřejmě také přijde. Nedá se to nějak uspíšit tím, že budeme vykřikovat takový, já fakt nemám rád ty diskuze, kdy se vlastně vykresluje ten premiér jako absolutní zločinec. Všichni, co to takhle vykreslovali, ten politický boj byl neúspěšný. My to musíme docílit tím, že dokážeme na věcných příkladech, vys paní Jourová, vys ten chomout finanční, který si teď věší ta Česká republika na krk, tak to jsou věci, které ta veřejnosti to dojde. Musíme jim to velmi silně umět vysvětlit, mluvit srozumitelně, selský rozum do toho dát, ne žádný ty akademický kudrlinky a tu politickou řeč, která je pokrytectvím, kdy vlastně nikdo neřekne nic a mluví 20-30 minut a nikdo nic neslyší. Prostě ano, Andrej Babiš dá se velmi předpokládat, že pravděpodobně ty další volby prohraje. Kéž byste měl pravdu. Teď tady máme telefonát z Anglie, takže dobrý večer.
Dobrý večer, Ivan. Zdravím vzácného hosta, pana Foldinu, i vás, pane Kapale. Dobrý večer. Já bych měl připomínku, dotaz na Jakuba Železného. Ví se o něm všeobecně, že to byl neposlušný spratek pana syn otce. A pokouší se hledat v minulosti pana zasloužil hrdiny, národního hrdiny pana Svobody, Ludvíka Svobody. A já bych mu chtěl nechat okoštovat jeho vlastní medicínu, protože on také seděl v kriminálu a chtěl bych se zeptat, jestli pan Foldina neví, o co tenkrát šlo, co to byl za incident, nebo někdo z posluchačů, pardon, kdyby připomněl, o co tam šlo. To vím já, pane Ivane. To nevím. Já to vím. Jednalo se o to, že pan Jakub Železný byl odsouzen za znásilnění prostitutky. Protože on se s ní zřejmě domluvil, nechtěl platit, ona ho udala a byla to tehdy velká aféra a on ten soud prohrál. Takže ano, Jakub Železný byl odsouzen za znásilnění prostitutky, prosím pěkně. Dobře, děkuji. Takže děkuji. Já jsem Kubíčkovi dneska psal na e-mail přátelský dopis, takže ať víme, ať posluchači vědí, co to je zač. Ano, přesně tak. Takže ano. Pane Ivane, máte na pana hosta otázku? To je všechno. Děkuji pěkně. Děkuji, naschle. Takže, pane Foldino, já se zeptám teda s tím posledně, co tady píše, co jsem tady přečetl od Petra z Děcka, jsem doplnil bych to ještě. Vy jste tady hovořil o tom, že musíme přesvědčovat lidi, nebo vy, politici, musíte přesvědčovat lidi. Zeptám se vás, jak často vás bere Česká televize a ostatní komerční televize do svých pořadů a jak často se dostáváte vůbec do mainstreamových médií s vašimi názory a řekněme kritickým postojem a tím, že to říkáte podle vašeho natyrelu přímo a natvrdo. Jak často tam chodíte? Jak často vás zvou? Pane redaktore, přiznám se, já v této chvíli nemám žádnou funkci, jak si třeba místopředseda výboru nebo šéf výboru, ano. Nejsem ani místopředseda žádné. Jsem řadový poslanec a řadový takový úzkatej poslanec, řadový, takže to někdy se třeba té televizi si v úvozovkách zalíbí, tak mi položí nějakou otázku na to, co jsem řekl. Ale že by to bylo často, nebo respektive, že by to bylo někdy pravidelně, že člověk se dostane, tak to říct nemohu, ale helejte, to si nechci si stěžovat tady na ty věci. Já si myslím, že důležité je, aby ti předáci, jako jsou představitelé té strany, přes šéfové poslaneckých klubů, předsedové těch stran s rozdílným názorem, aby měli stejnou možnost vyslovit se k nějakému problému. To nestojí o tom, jestli nějaký Jarda Foldina, řadový poslanec, má tu možnost nebo nemá. Na mě je, abych prostřednictvím vás upoutal pozornost toho voliče, po případě parlamentní listy, po případě ten Facebook, že vlastně tím názorem zaujmete pozornost, že vlastně se to nabízí i tomu komerčnímu redaktorovi položit otázku, protože to stojí za to. Já nemám rád takový ty odpovědi, které nic neříkají. Takže často člověk může udělat chybu. To někdy se v noci zbudím a říkám si, proč jsem to sakra řekl, když vlastně to vyvolalo to, co to vyvolalo. Ale já to říct musím prostě. Já si myslím, že člověk pořád nemůže dělat takový ty konformní kroky, aby se udržel. Ta politika je o tom prorazit. Být u toho. Já to nechci postavit na tom, že si udělám marketing, že tady vyfotím krásné fotky na internetu a budu 4 roky vždycky držet ústa a krok. Ne, to já neumím. To jsem nedělal ani v sociální demokracii, nedělám to tady. Jsem kolektivním hráčem, prostě když ten kolektiv, s kterým se shoduju, a já se s ním neshoduju naprosto v těch věcech, ten poslanecký klub SPD, mě to vyhovuje, tato politická kultura uvnitř toho klubu a ten pohled na tu věc, takže já s tím nemám problém a věřím, že moji kolegové nemají problém se mnou. A přineseme společně
o další procenta lepší výsledky, než byly předchozí volby. Já tomu věřím. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, teď už můžeme hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, a zdravíme mimořádného hosta, pana Foldinu. Já tentokrát nemám dotaz, jenom jsem chtěl pana Foldinu povzbudit, protože sleduju pana Foldinu už delší čas, měl jsem tu i tu čest se s ním setkat ve sněmovně někdy v únoru, kdy tam byl seminář na téma manželství pro každého a tyhle ty věci, určitě si pan Foldina vzpomíná, měl tam vystoupení. Pane Foldino, chtěl bych vám říci, fandím vám, strašně moc vám fandím, to, co jste řekl, prostě to by bylo dneska na hodiny vyprávění a otázek a tak dále, ale víceméně ten váš názor je jasný, stejně jako ten asi spoustu lidí. Já vám přeju pevné nervy, protože na té vrcholné politické úrovni to určitě musí být mazec, to musí být něco, co se nám obyčejným lidem ani nezdá, ty tlaky a to všechno, co tam probíhá, a přeju vám, ať máte prostě silné pevné nervy a tu chuť a to odhodlání v tom, co děláte, abyste to prostě na tu káru dál a tlačili, ať jsou ty větry jakékoliv. A vy jste se nám úplně zapomněli představit. Já jsem Petr Skravař, pardon. Děkuju. I vám, pane Kapole, přeji hodně entuziasmu v tomhle tom a síly, prostě, abyste to dokázali furt tlačit dál, protože to je hodně potřebné pro ty lidi. Hodně potřebné. Dobře, pane Foldino. Dobře, otevíráte oči. Díky. Hezký večer, pánové. Naschle. Pane Foldino, prosím, teď vy. Ne, já si takovýhlech jakoby vzkazu velice vážím. To není jenom, že opět taková slušnost, že řeknete děkuju vám a vážím si toho. Pro mě je to hodně pozbuzující, stejně jako je pro mě dost prostě traumatizující, když čtu, že se mi něco, někdy musím uznat, že se mi někdy něco nepodaří, lidi mě za to sprdnou oprávněně, sakra, já se k tomu rád přiznám, protože víte, to v tom je i ta síla, postavit se rovně k tomu problému, když jsem něco udělal blbě, tak to řeknu. Pak ty nadávky, jako že vlastně si přečtu na Twitteru nehorázný jaksi odsudky z prostosti, tak tomu se jenom zasměju, mi to šuma fůka. Jestli je to od těch lidí, kterých si to myslím, kteří naprosto nesouhlasí s tím, co říkám, já jsem takrát. To je úspěšná politika, budu to dělat ještě víc, ještě hlasitějíc, aby jich bylo ještě víc, ať se tam třeba zbláznějí, protože oni ukazují tu svoji pravou tvář. Ten fašismus je v nich, ten totalitní přístup je v nich, ten jediný správný názor mají oni a vy jste vším možným a je potřeba vás linčovat, dokonce jsem se dočet a tak dále, jen ať to píšou, veřejnost si to umí sama přečíst a přeložit do toho správného jazyka. To mě nezastraší, to mě nebojí. A horší je to, když opravdu udělám chybu a přemýšlím nad tím a ten člověk má pravdu, tak to prostě uznám a to tím se trápím. No a pak takovýhle vzkazy, jako řekl pán před chvíli, že mi přeje od srdce štěstí a úspěch v té politice, tak to mě vždycky těší. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Já vás taky zdravím, pane Vladimíre, a zdravím Jardu Foldinu. A já jsem chtěl že dnešní pořad je opravdu velice skvělý a konečně slyším toho nezbedníka Jardy na Svobodném rádiu, takže ho velice, velice zdravím. A já jsem se ptal, jestli Jarda bude pro 15. srpna taky příčovek, protože já tam totiž se chci zaměřit velice na Václava Klauze jako mladšího, protože budu chtít zodpovědět na tři důležité otázky, aby řekl právě jako na veřejnosti. Dobře. Dobře, pane Bucký. A jinak jako říkám, pozdravuji velice jako Jardy Foldinu a jsou velice rád, že ho konečně po dlouhé době slyším na Svobodném rádiu. A jinak jako zdravím všechny posluchače Svobodného rádia a chci opravdu, aby posluchači Svobodného rádia do těch příčovek přišli opravdu co největším počtu, protože bude to tam hodně velmi zajímavé. A já jenom dodám, je to v sobotu 15. srpna. Ano, výborně, pane Vladimíre, děkuji, že jste to upřesnil a jinak přeju všem, jak Jardovi, tak i vám a všem posluchačům Svobodného rádia hezký večer. Děkuji. Děkujeme. Taky. Tak, pane Foldino. Tak já děkuji, zase to je taková pozbuzující
Děkuju, určitě tam přijedu, byl jsem tam loni, bylo to velice zajímavý, bylo to zajímavé setkání se zajímavými lidmi, rád jsem si poslechl celou řadu těch názorů, které byly průřezem společnosti a průřezem pohledu na ty konkrétní věci. To je velmi pozbuzující a vlastně to člověka velmi obohatí, když to tam poslouchá. Není nutné se vším souhlasit, není nutné, jak si říkat, že všechno je správný. Je důležitý si to poslechnout a umět ty věci vyhodnotit a možnost, aby ti lidé, kteří mají takovéto názory, jaké tam zaznívaly, aby měli prostor, kde někdo má možnost poslouchat a hodnotit ty názory, vytvářet si svůj vlastní názor a svůj vlastní postoj. To k tomu, takováto setkání k tomu vedou a já se tam velmi těším. Tedy další SMSka právě dnes večer zrušilo YouTube profil panu Okamurovi z důvodu porivu nenávisti. A dotaz na vás, pane Foldino, má to souvislost s předvolební kampaní? Má to souvislost s prosazováním těch postojů, které vlastně teďko ti progresivisté, liberálové a neomarxisté prosazují. Prostě tenhle ten způsob politiky, ten totalitní způsob toho bolševického myšlení, to s tím má souvislost. A volby jsou pořád, pro ně jsou pořád volby. Oni ztrácí půdu, ztrácí, veřejnost samozřejmě si to uvědomuje. Já věřím opravdu, že v té Americe ten Trump vyhraje, jinak bychom se tady zbláznili z těch lidí. A hrotí tu společnost. My nechceme žádný linčování vzájemný, špínu a tak dále. Chceme vést seriózní diskuzi. Tady lze jí vést jenom tím, že máte možnost s lidmi mluvit. Když vám někdo zruší profil, tak to je ukázka totalitního myšlení. A víte, že historie, že všechny tyhle totality po určité době výrazně a hrubě prohrály. Další telefonát tady máme. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravím vás i vašeho hosta. Já jsem dneska poslouchal studio Kladno s paní Pilony. A tam bylo něco, že pan Klaus mladší se špatně vyjádřil o panu Okamurovi. Já si, pane Václave, ale myslím, že tohle to je otázka ani ne na Jardu Foldinu, ale na Tomia Okamuru, který tady bude příští týden. Tak se ho můžete zeptat. No dobře, ale já jsem jenom tak chtěl poznamenat, že vlastně ty narážky, ať je to na pana Foldinu nebo pana Okamuru nebo takovýhle, jsou prostě šílen. Doopravdy. A paní Plone se k tomu vyjádřila, jako že to je politický boj a takovýhle. Není to politický, to už je prostě nenávist. To je nenávist proti svýmu politickému oponentovi. Dobře, pan Foldina se vám k tomu vyjádří. Díky, pane Václave. Díky, nashle. Nashle. Tak, pane Foldino, co k tomu říct? Jednalo se o to, že pan Václav Klaus se opravdu na parlament v parlamentních listech vyjádřil velice hrubě, kdy pana Tomia Okamuru označil jako japonského podnikatele. Ten člověk asi nezná zeměpis, protože on byl středoškolským učitelem, myslím, že matematiky, tak by si měl zopakovat zeměpis základní školy, protože pokud já vím, tak Zlín není v Japonsku. A ze Zlína pochází maminka Tomia Okamury. Tak nevím, co s tím chtěl. Samozřejmě chtěl ho urazit, nic jiného se o to nejednalo. Ale pane Foldino, jak vy to vidíte, co vy na to? Já to považuji za smutné epizody v politice, kdy politické obdobné programy politicky jaksi zabarvené strany, tak vlastně Václav Klaus přestupuje na takovou retoriku, která mu není vlastní jeho obrazu politickému a té skupině, kterou on oslovuje, chce jaksi zaujmout i toho voliče, kterého má občan SPD v této chvíli.
Já to považuji za velkou smutnou událost. Nepřinese to žádné body Václavu Klausovi ve finále, protože to hnutí to tomu Trikolora. Oni mají jiného voliče a on tady soutěží s SPD o stejného voliče. No, ale no, to nikdy nemůže. On nebude větším Okamurou, než je pan Okamura samotný. To znamená, ta retorika je naprosto zcestná. Domnívám se, že vlastně SPD má svoji vlastní strukturu, kterou má vypracovanou. Tomio Okamura může mít různé nedostatky a někdo ho může opravdu vidět. Dílče tam něco určitě může být, ale ta síla jedné věci. Když tady měl předchozí to hnutí, které se mu rozpadlo, a tak on za pár měsíců vybudoval politickou stranu, která je dneska v parlamentu a má strukturu po celé republice a kandiduje ve všech volbách, ve všech kritériích. To je nesmírná píle a nesmírné umění Tomio Okamury. Při všem, kdy mu, ano, může někdy se dopustit chyby, to se nedaří, ale Tomio Okamura dokázal to, co zatím Václavovi Klausovi se nedaří. Hnutí Trikolora se pohybuje někde kolem 2%, má úžasnou grafiku, má krásné billboardy, ale nemá voliče a nemá strukturu. A nelze ji získat tím, že o svém konkurentu budu vyprávět takový lehámotiny. Ano. Další dotaz, teď je mu SMS-ku. Dobrý večer, pane Foldino. Jaký máte názor na vašeho bývalého šéfa strany Al-Hamajdu? Díky, ptá se Martin. Já mám jiný pohled na věc, na situaci, na politiku, než má Honza Hamáček. A to je tak všechno. Já tím, že jsem přešel do jiné politiky, jiné politické struktury a strany, nepotřebuju si vyřizovat účty s Honzou Hamáčkem přes média. Já mám naprosto jiný pohled na celou řadu zahraničně politických i domácích otázek a jiný přístup k politickým postojům a řešením. To je tak všechno. Víc, Honza Hamáček je předseda sociální demokracie, která měla před pár lety dvouciferné výsledky a za ním má v této chvíli se pohybuje na osciluje kolem 5%, kolem vstupu a nevstupu do parlamentu. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre, ještě u telefonu jednou, Leoš Buský u telefonu. Já bych chtěl reagovat na posluchače tady Václava jako z Plzně a chci ubezpečit na jednu věc, že jak se tam bavil o tom Václavu Klausovi mladšímu, že opravdu se na něho chystá těch příčevek, kde on bude jako přítomen, takže budu po něm požadovat opravdu nějaké otázky, které budu požadovat neveřejně, jo, takže mu sklapne jako hřebínek. Dobře, pane Vecký, dobře. Díky, naschle, dobrou. Taky. Tak, další otázku vemu. Otázky se nám tady rojí. Sláva rodu, pane Foldino. Jste grockař či čezetkař? Martin ze Slecka. To znamená, já mám čopra. Ne, jestli jste grockař pistoli, grok, anebo čezetu. No čezetu. Pistoli. ČZ-tu, ta P10 je špičková, tak ve všech kritériích může soutěžit s tím Glockem, je to skvělá zbraň a já jsem patriot, takže ČZ-ta. ČZ-ta, jasný. Takže Martine ze Slezska, slyšel jste, teď mám zase telefonát. Tak dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, tady Zlínský. Zdravím, zdravím vás, dobrý kapale. Večer. Pane Foldino, chtěl jsem se zeptat na jednu věc. Vy jste měl minulý týden vystoupit tady přesně před týdnem u pana Kapala na Svobodném rádiu a nekonalo se to. Pan Kapal byl poměrně konsternován z té situace. Nicméně během tohoto týdne se to vysvětlilo, že jste si nějak nerozuměli, že vy máte dvě Skypeové adresy nebo něco takového a nějak jste se křížili. Nicméně, pan Kapal ten minulý týden taky poměrně, jak říkám, konsternovaně a zklamaně popsal tu celou situaci, kdy vám poslal několik SMS-ek na mobil a několikrát vám volal na mobil a ani jednou jste nezareagoval, tak to mě jako zaráží. Pane Zlínský, já vás musím přerušit.
Nesnažte se, prosím, tady řešit otázky, které vám nepříslušejí. My jsme si to s panem Foldinou pověděli soukromně a do rádia to nemá vůbec co dělat. Takže je mi líto, ale nashledanou. Tak já se omlouvám, ale opravdu pan Zlínský rád se snaží udělat mezi Svobodným rádiem a hosty kontroverzi. Takže to já nebudu připouštět. Tak teď vemu další SMS-ku. Zdravím do studia, vážený pane Foldino. Děkuji za vaše krásná upřímná slova a velice si vás vážím za to, že jste posílil SPD, jedinou vlasteneckou stranu. A jsem rád, že jste našel cestu do Svobodného rádia. Moc vám fandím. Hana z jižních Čech. Tak co vy na to? No, tak to je krásný, děkuju. No tak já si to se opakuju. Já si toho nesmírně vážím. Já vždycky jsem naježený, říkám si, kdy přijde konečně ten obušek nějaký, že mě někdo klepne přes, že se mu něco nelíbí, co tady říkám. A když slyším po druhý, že mi tady někdo nebo po třetí říká, že si toho váží. Já si toho vážím taky nesmírně. Pro politika je tohle, tohle je živá voda. Prostě dělat politiku bez toho, aby vám lidi na ulici, aby jsem se musel dívat do země, když tady chodím po městě. Já tady fakticky hodně strašně lidí znám, takže jdu a rád si zastavím s babičkou, která kouká tady z okna, pozdravím ji. A jsem rád, že ty lidi si před člověkem neodplynou, protože před některými politiky si veřejnost dneska takhle odplivuje, nebo prostě se jim směje, že nic neřeknou, že jsou těle. A já nechci dělat politice žele a být tady jenom proto, abych přežil a čekat, a že budu zase zvolen. A jediný, co je, že se člověk aktivizuje a pak ho 4 roky neslyšíte. Já průběžně se dostávám do diskuzí s tím, někdo mě nadává, někdo mě chválí. Takhle to v politice musí být. A když mě na konci, že si toho váží a že má rád to, co, moje slova, to, co říkám, to je velký motor pro moji budoucí práci a vážím si toho taky. Paní Hana z jižních Čech ještě ke sebe se připojila 3 smějící se smajlíky a 3 srdíčka. Tak to je jenom pro no, informaci. Tak teď je mu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se dobře? Dobrý večer, tady paní Irena, pozdravu pana Foldinu a říkám, aby byl pevnej a měl rád SPD, aby to nedopadlo, jak to bylo s Volným, takže vydržať. A za prvé, já bych chtěla ještě říci, že aby to dopadlo tak, jak jste říkal, aby prohrál Babiš. To chci já, aby vyhrálo SPD a opravdu byl věrný jako prostě SPD pan. Jak jsem zase zapomněla? Pan Foldina. Pan Foldina, Irena jsem se jmenovala. Ano, jmenovala. Říkala jsem, tak ano, tak co vy na to, budete tak věrně, pěkně s námi? Co vy na to říkáte na to z SPD? Paní Irenko, poslechněte si odpověď v rádiu, ano? Ano, naschle. Naschle. Tak, pane Foldino. Tak já si... Víte, já už jsem říkal i svým kolegům v klubu, když jsme měli takový neformální diskuzi, že ty atmosféry uvnitř toho klubu si hrozně vážím. Víte, když si člověk až tolik nemusí dávat pozor na tu hubu, co řekne, na ten svůj postoj a názor. Já prostě jsem takový, že řeknu ty svý názory a ne vždy prostě bylo prostředí v minulosti říkat to v tom 57 členném klubu a pak v tom méně klubu v rámci té sociální demokracie. Ne vždy byly tam nějaké rozdělené ty skupiny, velmi silně rozdělené, takže člověk musel vážit, co kde řekne. A já si tady můžu říkat vlastně ty svý postoje, názory a nikdo se strašně nedívá do země a nemusím se bát žádných těch intrik a tak dále. Stejně tak i v té členské základně v této chvíli nemohu si vůbec na nic stěžovat. Já přijel na schůzi do Varnsdorfu, viděl jsem ty lidi, sociologicky byli naprosto identický s těmi
Já 30 let jezdím do toho Varnsdorfu na různý schůze sociální demokracie. A po 30 letech přijdu na schůzi SPD a vidím sociologicky úplně stejný lidi. Jediný velký rozdíl je v tom ohromná nadšenost. Dneska vlastně já ty nadšený lidi viděl v 90. letech. 93, 4, 5, 6, 7, 8. Já jsem jezdil s tím Milošem Zemanem na ty náměstí v tom autobuse, kdy nás vítali lidi, kdy to bylo úžasný. My jsme dávali lidem naději. My jsme dávali lidem naději, ale když jsme tu naději v nás po roce 2002 už nebyli schopni těm lidem jaksi realizovat ani polovinu té naděje, ani třetinu té naděje pozdějc, no tak prostě tady se stala chyba. A tady v tom SPD v této chvíli ta veřejnost přichází, nebo ta členská veřejnost přichází s velkým nadšením do toho jít. Oni třeba některé věci ještě neznají, jak se v té politice dělá to či ono, nebo ta struktura, jak to tam funguje. A jsou zapálení a nadšení a přijdou tedy, jak jsem už tady říkal, ve 14. Český Lípě 25 lidí na schůzi. Kdybych já fakt pozval tady před 5 rokama v sociální demokracii ve 14 hodin na schůzi v neděli po obědě, no, tak fakt tam sám sedím sám a můžu s ní zůstat. Jo, prostě, jo, je mi příjemně, jsem spokojený. Tak já jenom dodám, Svobodné rádio pořádá každoročně už po řadu let setkání s rodinou a přáteli Svobodného rádia. Tentokrát se to koná v sobotu 12. září v obci Velká Dobrá u Kladna. Je to velmi lehce dosažitelné a jste tam, pane Foldino, mezi nás, přátelé Svobodného rádia, my si říkáme rodina, tak jste tam srdečně zván. Přijde tam tak to hodně vašich... Tak to pro to, abych tam byl? Tak si poznamenejte, je to 12. září, je to od 13 hodin zhruba do večera do 6-7. Jo, jo. Udělám všechno pro to, abych se tam byl. Díky. Určitě to ještě budete avizovat, tak budu. Napíšu. Budu. Tak a my jdeme dál teď na další otázky. Dobrý večer, pane Foldino. Myslíte si, že se někdy západní propagandě podaří přesvědčit Čechy, že průměrný Američan, který ani netuší, kde leží Česká republika a se kterým se bez znalosti angličtiny nedomluví, je jim bližší než průměrný Rus, který o České republice něco ví a se kterým se při troše snahy a inteligence domluví, i když neumí rusky? Děkuji za odpověď. Jirka z Ostravy Poruby se ptá. Tak já si myslím, že určitě. Hlejte, já vůbec nemám ani za zlý těm lidem v Spojených státech, že někteří nevědí, kde je Česká republika. Je to velká země, někteří tam je určitě, jak jsem si pročetl ze statistiky, je tam víc lidí, kteří mají problémy s tím svým vzděláním a tak dále. Jsou to Američani, to úplně jiná země, která existuje tady 200 let a do včerejška tam jezdili na koních, tak pak přišli ti kluci a holky, co osídlovali ten svět, takže my jsme tady přes 1000 let, 800 let kdy jsme se usadili a v Evropa roste, každým stoletím se někam posune, ale v Sánatech jsou to dvě století, takže já v tom nevidím takový problém ani to, že nám je bližší mentalita lidí v Rusku, nebo víc si rozumíme, no jsme Slovani. Vlastně taky mají takový svý i negativní, oni taky jsou velikářský a balšaje a všechno možný, ale jsme si blíž, protože jsme Slovani. Je to velmi, velmi svazující záležitost. Vycházíme ze stejného podstaty toho kmene. Nevidím na tom nic špatného a věřím, že když nebudou politici intrikovat a vytvářet ty negativní prostředí mezi lidma, tak vlastně, co bychom si vyčítali my s nějakým Američanem a nějaký Američan s náma. Já si myslím, že je to jenom o těch politicích, kteří z toho na tom žijí. A ty politici dělají někteří, zejména tam, kam směřují, na ty nadnárodní globální kapitály, které financují tu republikány, tu demokracii. Všechno se promítá do té ekonomiky soutěžní stranou, abych
ten trh obyčejný člověk nemá chuť bombardovat ani Moskvu, ani Washington. Prostě člověk chce žít. Já to neříkám jako pateticky, já jsem o tom naprosto přesvědčený. Já jsem na půl srp a já nemůžu říct, že jsem nápadný z Chorvatska. Já prostě si myslím, že je potřeba spolu žít a když si potom sednou dva lidi to kafe a najednou zjistíš v tom, že každý je něco úplně jiného a vůbec jim to nevadí. A najednou tam přijde někdo, kdo začne říkat, a v historii to bylo jinak a politicky je to jinak a začne ty lidi rozeštvávat. Já jsem to prožíval velmi citlivě, když se ta Jugoslávie rozpadala, kdy se vytvářela nenávist mezi těmi národy, které žili v Jugoslávii, která byla výkladním pilířem toho, co v úvozovách sektoru, kde byla olympiáda, ona žádná olympiáda nebyla, v Sarajevu byla olympiáda, Bosna byla výkladní skříní, toho co už taky musela to nejhůř dopadla, aby ji zlikvidovali, aby světu dokázali opak, tak prostě vznikla Srebrenice, vznikly vraždy na Srbech, vznikly vraždy na muslimech a nenávist. A to je všechno uměle vytvořený. V podstatě ten člověk je úplně stejný v té Evropě, tam, kde jsme žili. A já si myslím, že k tomu bychom měli směřovat tu politiku, abychom žili my lepší než ti včera, aby naše děti žili lépe a naši vnuci. A ne, aby jsme se tady vzájemně osočovali a připravovali na sebe nové a nové zbraně. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Chtěl pana Foldiny zeptat na jeho názor na toho pana starostu z Řepory. Děkuju, naschledanou. Naschledanou. Tak, co říkáte na pana Novotného? Já se vůbec nechci už k tomu člověku vyjadřovat, já jsem se už vyjádřil xkrát. Ať se, to je osobnost občanských demokratů, ať pan Fiala se vyjádří k tomu panu starostovi. Já se k němu vyjadřovat nepotřebuji, já už jsem se k němu vyjádřil. Nikoho takové podobného z veřejné sféry neznám, obdobného, takže je to takový exot. Dřív to vozili v klecích a ukazovali na poutích, ale tak prostě třeba Občanská demokratická strana se připravuje na volby a bude mít takovou atrakci. Ano, je to atrakce. Tak jdeme na další dotaz. Zajímalo by mě, jak při odchodu ze strany s panem Foldinou se rozloučili socani, konkrétně kolegové poslanci a vedení partaje, a co na to říkali bývalí obyčejní spolustranici a kamarádi z té strany, ptá se Ivan. No, tak rozloučení nebo odchod v klubu byl velmi kultivovaný, klidný. Já se s každým bavím dál svým způsobem, respektuju jejich názor a postoj, ale bavím se s ním jako s člověkem, jako s tím daným člověkem, s kterým jsem se bavil včera. Nemám s tím žádný problém od předsedy až po toho posledního člena poslaneckého klubu. To, že mě spousta lidí napsala se sociální demokracie, členů řadových, to je pravda. Psali mi, chtěli, abych zůstal, aby jsme tu stranu předělávali a abychom dělali to, či ono. Musím říct, že mě překvapilo, že málo kdo mi nadával. To jsem byl zajímavý. A byl jsem se i rozloučit na schůzi, když už jsem tady odešel se svými kolegy, byl jsem jim vysvětlit, proč jsem odešel. Musím říct, že celá řada lidí to i pochopila, dokonce někteří v rámci toho potom na konci ani nezaplatili své příspěvky, aby odešli ze sociální demokracie, protože mají stejný pocit. Oni zůstali stejnými, ale změnila se ta politická strana. Takže já nemám žádnou nenávist vůči komukoli v rámci té partaje a nějak nemohu říct, že by se někdo něco jak si špatný vzkazoval, nebo jsme měli nějaké špatné vztahy, to nemohu. Tak máme tady další telefonát a bude poslední telefonátem dnešního pořadu, protože už se nám čas naplnil, tak prosím. Václav z Plzně. Pane Václave, už jste tady mluvil dvakrát, nezlobte se, nemůžeme tady, aby tady mluvili pořád stálí lidé, já vemu teďka další dotaz, protože těch dotazů, který nezodpoví pan Foldina, je tady strašně moc. A aby někdo volal, já si ty čísla nepamatuju, třikrát, tak to už je moc. Nezlobte se na mě. Aha, tady mě někdo, tak pardon, tady mě někdo opravil a děkuju za to, znásilnění má na svědomí David Železný a ne Jakub Železný. Takže já si to poplet, panu Jakubu Železnému se omlouvám. To nebyl on, kdo znásilnil tu prostitutku, to byl David Železný. Takže díky
díky za upozornění. Já jsem si někde, to asi splétám, myslel jsem, že to byl on. Tak teď je mu ten dotaz. Zdravím, pane Foldinu, jste rád, že jste se v 89. roce již nestihl stát plnohodnotným komunistou? Ptá se Marian z Bohdanče. No, asi jsem rád, nebo nejsem rád. Ta doba byla taková, jaká byla. Já jsem ty nabídky vstupovat do komunistické strany měl strašně dlouho předtím a vždycky jsem to ignoroval. Když jsem tam jaksi přijal tu takzvanou kandidátskou lhůtu, nebo jak se to tenkrát jmenovalo, někdy to bylo v roce 87, tak to bylo pod tím dojmem té perestrojky a přestavby toho gorbačovského typu, kdy vlastně to, co mě vzvedlo adrenalin, byl ta nechuť stávající komunistické strany Československa tehdy reflektovat na ty změny, které vysílí. To bylo takovým, že jsem se k tomu odhodlal, zastupoval a na těch schůzích jsem vystupoval stejně jako těch sociálně demokratických, že jsem byl kritický k té věci. Vlastně ta situace, nebo ta doba byla poměrně velmi jiná, než padá. Když jsem tam se představoval a říkal jsem, že jsem tady mezi váma proto, abych nebyl nápadný, že tady nejsem, a to jsem byl na nějaké konferenci Socialistického svazu mládeže a hovořilo se tam o demokratizaci Národní fronty, kdy jsem řekl, že Klement Gottwald, nebo respektive v košickém vládním programu bylo, že se po válce vytvoří Národní fronta politických stran, kde komunistická strana bude rovná mezi rovnými. Ale Klement Gottwald se tam v svém vystoupení po 40 to má s demokracií ani s logikou nic společného, to můžu říkat o papežích, nikoli o komunistické straně. Čili já jsem zůstal tím stejným člověkem, s tím stejným pohledem a v listopadu 89 jsem ukončil to své angažmá a zůstal jsem dál a hledal jsem cestu v politice, kterou bych dál pokračoval a šel, a tou cestou byla sociální demokracie až do tohoto roku. Tak to by byla poslední otázka. Tady jenom jsem dostal informaci, že Facebook Tomia Okamury a SPD funguje normálně. Takže to je informace od našeho posluchače. Pane Frodo, čas nám uplynul. Já vám děkuji, že jsme se na potřetí dohodli a že jsme si tady povídali. Doufám, že to nebylo naposledy. A přeju vám v té vaší práci i v té, s kterou budete teďka spolupracovat se SPD, tak vám přeju hodně úspěchů a hlavně, aby se nám společně všem podařilo toho molocha, který se na nás šíří ze států, které se zbavují svých nejhorších lidí, tak aby se nám podařilo se ubránit. Myslím, že si... Moc vám děkuju za pozvání, jsem rád, že jsem tady mohl vystoupit, že jsem vysvětlil to, že jsem minule tady vlastně způsobil tu situaci, že jsem se nedostal k tomu Skypeu, k tomu k té své adrese, takže se ještě jednou posluchačům a vám omlouvám a bylo to velmi příjemné. Děkuji moc. Takže přejeme dobrou noc. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Zazeným, ale v klubu SPD Jaroslavem Foldinou. Já se s vámi ze studia Beta taky loučím, předávám vysílání dalšímu studiu a přeji vám krásný víkend. Je to ode mě všechno, dobrou noc.